Takže vážení přátelé, vážení účastníci, vážení sponzorští partneři, spolupracující subjekty, rovněž zdravím a vítám. Jsem opravdu rád, že rok od roku to nějakým způsobem nabývá na popularitě, nabývá to na zájmu a samozřejmě i rok od roku nabývají dopravní motorové prostředky. Tak my se dneska nacházíme na letišti v Lounech. Probíhá tady akce Nevědomí za volantem a já musím říct, že ta akce je naprosto úžasná a svým způsobem v rámci českého a nebo bych si říct i evropského prostředí opravdu ojedinělá. S tím souhlasím, je to nějaký zážitek, který se asi nezapomíná a je vlastně fajn, že nám jako slabozrakým nebo nevědomým se umožní vlastně, nebo se nám přístupní takováhle šance si vyzkoušet něco, co vlastně nám nikdy nebylo ještě umožněno. A za mě je to skvělé, já jsem si to moc užil. Tak dneska jsme vyzkoušeli základní vůz Škoda Fabia, 3. generace, jak v automatice, tak samozřejmě i v manuálu. Potom jsme postoupili na vozy odvážnější, jako například třeba nákladní vůz Iveco a autobus od společnosti Renault. Také jsem měl možnost ještě vyzkoušet například motorku, a nebo jsme se vlastně projeli ve staré Fabii, která byla vlastně dělaná na rally závody a byla připravená na upgrade. Já se musím na začátek přiznat, že jsem byl k této akci poměrně skeptický. Člověk nevěděl, co od ní má očekávat, přece jenom jsme tu poprvé, ale akce nás svým uspořádáním a vlastně i možností si vyzkoušet různé vozy, různé trakce, které tady prostě byla možnost vyzkoušet, zkrátka neuvěřitelné a rozhodně bych doporučil návštěvu každému. Pohybují se tady nejenom nevědomí a slabozrací, ale dost často zde právě bývají i zdraví lidé, rodiny s dětmi, takže určitě asi i pro ně je tato akce vhodná a může to být zajímavé i pro širokou veřejnost, jednoznačně. Určitě souhlasím. No já se těším. Po delší době, asi tak po 10 letech zase za volantem a jdu si zase plnit dětský sny. Tak, pojď jedničku. Tak, šlápnu na spojku. Jednička dopředu. Přijdou 3 chodci před náma. Jasně, to určitě bude dobrý říkat. Pojď spojkou do záběru. Pouštím, jo. Už můžu dát spojku nahoru, se to srovnou ty otáčky. To lehce přidávají. Vidíš kontury nebo ne, málo, jo. Ty jsi divov, pěkně, hele. Dobrý, už jsem to pochopil, že už je to moc. Držím spojku taky, jo. No, nemusíš. No. Nech ji nahoře. Úplně pouštím, jo. Máme srovnáno a můžeš podle hovornice přidat, a jenom lehce, jo. Když se tady odsaď vykodrcáme, už tam taky jezdí v tom. Jsem objevil jednu dráhu, která je teda volná, ale je to fakt pěkný, ale tak to budeme zkusit. Palcema máš chycený, kde máš rovně volant, to je dobře. Ještě tam nech tu jedničku, ještě nespěcháme. Ne, doleva, mírně. Takhle spíš. Schválně si mi pro dítě navést mezi pneumatiky, doleva ještě. Ještě doleva, ještě doleva, ještě doleva, ještě doleva, ještě stačí. Ještě doleva, rovně, pomalu. Jo, takhle ještě. Tak, už jsme tady mimo to nejrušnější místo. Jo. Pojď doprava mírně. Takhle zůstaň volant, ne, doprava. Jo, takhle zůstaň volant, jasně, rozumím. Sorry, já se blbě když vejknu a ono než si člověk zvykne. Jo. Já to chápu. No. Že přece jenom to probíhá jinak. Tomu rozumím, no. Takový... Tak, hele, tady je takový docela pěkný betonový pruh, mírně doleva. Doprava, a předávám plyn. Jo. Dvojka. Hlavně to bylo citlivý, jo, pěkný. A neboj se to osolit. Trojka.
Jo, vegeta zašlo. A můžeš. Ještě z toho zkus něco vyždímat. A 5. 115 a už si to budu muset vzít. Jo, nebo já to klidně zkusím zbrzdit, abych se to taky naučil. Tak spojka. A 1 prostě stačí, jo. A člověk se naučí nejenom jako... No to cítíš, jo, jakože to někdy je hodně, někdy není. A zazpomínal jsem si, když jsem jel naposled a mám výbornýho navigátora, že to šlo samo. Žák byl úplně skvělý, jako nemusím tady skoro nic. Občas beru za volant, to dává smysl. Projel jsem se v těch upravených vozech ve Škodovce 120, ve Fabii RS, tý sportovnější v Audi, tady upravený. A pak byla ještě jedna upravená Škodovka, 1000 myslím, že to byla. No a teď jsem řídil vlastně tady 4kolkou. No, na mě osobně byli všichni zatím hodný. Jo, vzhledem k tomu, že já nevidím jenom 4 roky, takže mám nějaké zkušenosti za volantem a nejsem marnej zatím s tím řízením. Největší zážitek, to není jedno vozidlo, to jsou všechny ty sportovní, ve kterých jsem se mohl projet jako pasažér. A to, co bylo teď tady i slyšet, tak to je velký zážitek, který jsem si rád užil. Já už jsem si řízení zkoušel v Brně, jako na Masarykovém okruhu, takže jako bych řekl blbě, nebylo to úplně nic nového, ale super, jako perfektní. Akce si myslím, že vydařená, je tady spousty možností. Hol ty čekačky trošku jsou, nebo že se třeba zastaví pokaždé někde jinde, no tak, ale jinak dobré, jako paráda. Počasí krásný, super. Spolíhat se na toho navigátora, no, že mě třeba neřekne místo doleva doprava nebo tak. Musím věřit tomu, kdo mě naviguje, no. Nákladní vozidlo, jo, nějaký 12 tun celková hmotnost, jo, takže není to žádný rychlík, není to jako osoba, jasně. Všechno se dělá tady pomalu, pozvolna, nikam se s tím nepospíchá. Jo, rozjíždíme se na rychlost 3 a budeme řadit 4. Jo, to nám tady na tom bohatě stačí, zkusíme si to. Když vám řeknu zvolněte, prosím, tak sundejte nohu z plynu. Jasně. Jo, ať můžu včas zareagovat, třeba zjít ten volant. Určitě. A já to budu se snažit říkat všechno pomalu, včas, aby jsme mohli tady si nějak užít. Takže já teď vám to nastartuju. A jenom se zeptám, řadící páku to má? Já vám to potom tady. Ale řadící páku máte tady po pravé straně. Jo, super. Tady vzadu bude ruční brzda. Ta ruční brzda se odišťuje tak, až takovou nastartujeme, že ji vytáhnete nahoru a pustíte dopředu. Ona se vrátí. Ona sama potom. Jenom tam jde o to ji nazvednout a dát ji dopředu. Jo? Dobře. Takže já to nastartuju. Vydržte chvilku. Pardon, že vám šel na nohy. Dobrý. Tak. Sešlápněte spojku na podlahu. Tak.
budeme řadit. A to se dává trojka jak? Dopředu jenom, řadící páku dopředu. Takhle. Hezky strčte dopředu pořádně. Asi. Tak, teď je tam. Pravou rukou běžte na tu brzdu. Nadzvednout. Dopředu. Pusťte tu nožní brzdu, krásně. Pomalinko pouštějte tu spojku. Tak, autičku začne rozjíždět. Pouštějte tu spojku, pouštějte. A točte doleva, točte doleva, prosím. To je ono. Nepřidávejte, vydržte. Pozvolna. Točte pozvolna doprava, prosím. Točte. Tak, zůstaňte s tím volantem stát, tak. Tak když vezmete ty ruce, ty palce, tak tady máte takhle ten střed. Takhle, když to budete tak je to rovně. Tak to je, auto jede rovně, Když tak šáhnete tou rukou nahoru, tak tam nic není. Jasně. Když šáhnete dolů, dole jsou takový výplně. Jo. Abyste se měl podle čeho tak orientovat zhruba, jak to máte rovně, ano? Perfektní. Zkuste lehce přidat plyn na té pravé straně, zkuste otočit 15 stupňů doprava, tak vydržet, 15 stupňů zpátky, to je ono, 15 stupňů doleva, to je 15 stupňů zpátky, no paráda. Lehce přidejte plyn, mezi tím si zkuste dát tu ruku na řadící páku. A jak se dává čtyřka potom? Tak, puste plyn, zmáčkněte spojku a pak dejte dolů řadící. Puste pozvolna spojku a přidejte plyn. A máte zařazenou další rychlost, nebo rychlostní stupeň. Jo, on to žádný rychlý není ten náklad, on to spíš do síly, je to na náklad dělaný, že jo? Jasně. Takže podle to nemůžeme čekat, že to tady bude lítat s námi. No jasný. Tak, budeme tady točit doleva pozvolně, takže uberte plyn, zvolněte a pušte pozvolna doleva. Kamion jsem vlastně řídil poprvé v životě, ty osobáky, to už jsme se bavili, že jsem zkoušel, ale jako musí to být náročný, ale je to nádhera si to vyzkoušet, je to paráda. No jako oproti osobáku je to úplně někde jinde, je to že jo, i ten volant je větší, takže musí mít člověk jako, jak to ten pán říkal, ty ruce asi, jak jsem měl zkušenost s osobáku, to je úplně něco jiného. Ty ruce musí být jinak asi, aby to ovládlo ten volant velký, no. Takže zdravím všechny diváky, dobrý den, zdravím vás z akce 3. ročníku Nevidomí řidiči za volantem a proč se nedotknout dopravy. Já jsem iniciátorem, jsem zcela nevidomý a jmenuji se Petr Haluška. Je to o tom, že dnešní účastníci nevidomí a slabozrací si mohli vyzkoušet řídit různé motorové dopravní prostředky, ať to jsou traktory, motorky, čtyřkolky, auta, kategorie závodních aut v režimu taxi, to znamená pouze na sedadle spolujezdce. Máme tady různé zážitky, co se týče těch závodních aut. Máme tady flotilu BMW díky našemu dalšímu sponzorskému partneru, který zde realizuje svoji účast poprvé. Máme tady sbor dobrovolných hasičů Panenský Týnec. Velkým sponzorským partnerem je autoškola Virvolová. Je tady prostě spousta vyžití a já jsem rád, že ty lidi rok od roku mají větší a větší zájem, že to získává na popularitě. Takže věřím, že na příští rok ještě připravíme o to větší ročníky, než je tento. Tak já moc krát děkuji za zhlédnutí a budeme se těšit u dalšího ročníku. Nashledanou.